Gabriel Svoboda. A je odstartován v kategorii dětí 7 až 8 let, vyrazil na trať, jedou jedno malé kolo, takže za chvíli máme v cíli a poprosím o vyklizení prostoru dojezdu, tak aby ti, kteří přijedou, mohli bezpečně opustit místo cíle a ti, kteří přijedou za nimi, měli kde brzdit a zastavovat. A s minutovým zpožděním v kategorii 7 až 8 let odstartovali dívky. Kategorii dětí 7 až 8 let vyhrál Adam Eremiáš s Kuřimi za 2 minuty 37 vteřin. Druhý byl Adam Filip Morris s Kuřimi za 2 minuty 41 vteřin. Třetí byl Lukáš Kučera s Kuřimi za 2 minuty 43 vteřin. Čtvrtý byl Marek Vejpustek z Tišnova za 2 minuty 46 vteřin. Pátý dojel Vojtěch Zdráhal s Kuřimi za 2 minuty 53 vteřin. Šestý byl Jaroslav Mazálek s Kuřimi za 2 minuty 54 vteřin. Osmý byl Gabriel Svoboda s Kuřimi za 2 minuty 55 vteřin. Devátý byl Jan Funk ze Sokolnic za 2 minuty 56 vteřin. Devátý Richard Jelínek z Brna za 2 minuty 56 vteřin. Desátý byl Karel Ježek z Kuřimi za 2 minuty 58 vteřin. Jedenáctý byl David Veselý z Kuřimi za 3 minuty 2 vteřiny. Dvanáctý Jáchym Broža z Kuřimi za 3 minuty 4 vteřiny. Třináctý byl Pavel Pech z Brna za 3 minuty 6 vteřin. Čtrnáctý Jan Vačkář z Kuřimi za 3 minuty 7 vteřin. 15. byl Oliver Špaček z Jinačovic za 3 minuty 9 vteřin. 16. byl Jakub Štětka z Kuřimi za 3 minuty 10 vteřin. 17. byl Pavel Holešovský z Jinačovic za 3 minuty 14 vteřin. A první závodníci už se objevili na cílové rovince, takže ještě jednou požádám, aby všichni, kteří jsou v prostoru startu, uvolnili nebo v prostoru cíle, uvolnili tento prostor, aby možná bezpečně dojezd závodníků. Dívej, Lukáš bude třetí. To byl Jakub Štěpka. Na čtvrtém místě potom, a už to přestávám stíhat, na pátém místě 83. To byl Vojtěch Zdráhal, a byl další závodníci se 77. Karol Ježek, 82. Richard Jelínek, 78. David Veselý, 71. Jáchym Broža, 18. Martin Hronek z Kuřimi za 3 minuty 15 vteřin. 19. Patrik Chodíl z Kuřimi za 3 minuty 15 vteřin. 20. byl Jonáš Hála z Kuřimi za 3 minuty 18 vteřin. 21. byl Ondřej Štafa z Brna za 3 minuty 20 vteřin. 22. Lukáš Vavřík z Kuřimi v čase 3 minuty 26 vteřin. A pomalu dojíždí do své první závodnice a první v kategorii dívek s číslem 61 je Olga Boleslavová, vítězkou kategorie 7 až 8 let. Mezi dívkami je Olga Boleslavová. Na druhém místě číslem 70 přijíždí do cíle Stella Fričová. A na třetím s 63 Martina Slivková. A už se blíží do cíle čtvrtá v pořadí číslem 69 Ela Kašparcová. Právě teď na čtvrtém místě Ela Kašparcová. Mezi děvčaty na prvním místě dojela Olga Boleslavová z Kuřimi za 3 minuty 55 vteřin.
Druhá byla Stella Fričová s Kuřimi za 4 minuty 11 vteřin. Třetí byla Martina Slivková s Kuřimi za 4 minuty 14 vteřin. Čtvrtá byla Ela Kašparcová s Kuřimi za 4 minuty 42 vteřin. Pátá byla Julie Jízdná z Olešnice na Moravě za 4 minuty 54 vteřin. Šestá byla Kateřina Sidorová s Kuřimi za 5 minut 11 vteřin. A na pátém se 76 se pomalu do cíle blíží Julie Jízdná. 76 Julie Jízdná právě teď v cíli. 64 Kateřina Sidorová pomalu se blíží poslední závodnice do cíle. A právě teď je Katka v cíli, takže gratulujeme.